Dálce se něco mihne za stromem smrkovým, tam podvětví proběhne veverka s cukrovým. Tím cukrovým je ořech nejlépe lískový, že tvrdou má skořápku, to i veverka ví. Veverka věrka, kamarádka dobrá to je. Veverka věrka, ve větvích si poskakuje. Oca zhuňatý, ouška špičatý, veverka skáče hop hop, jen pozor na paty. Kožich chlupatý, ocas hnědý je, zvědavá jako vrabec, co to myšáku je. Veverka věrka, kamarádka dobrá to je. Veverka věrka, ve větvích si poskakuje. Dneska ráno nechce se mi vlastně ani trochu vstávat, oči mám zalepený plný ospalků. Včera chvíli popolední přišla zhora blbá zpráva. Hučí mi v hlavě z toho, jak skládám tu mozaiku. Počítám, kolik let je přede mnou a kolik za mnou. Co zbytečního řeklo se, neřeklo se. Po těžký kocovině nechám svoji hlavu schladnout. Jistý je, že se ze mě i bez mě točí bose. Takže já jsem chtěla říct, že dneska poslední den školního roku a loučíme se vždycky s dětmi, které odcházejí a nastupují do první třídy. A Věruška mi kladla na srdce, když žádala, že tedy chce skončit a opravdu už s námi nechce nic moc mít. A říkala, prosím tě, já se v žádném případě nechci loučit, jo? Kladu ti to na srdce, nechci se loučit. Takže my jsme to podali tak, že my se s ní neloučíme. My ji vlastně chceme popřát, aby ten její zbytek života byl prostě úžasný. Takže nejdříve bych poprosila pana starostu, ano. A nejenom popřát, paní ředitelko, ale poděkovat, ano, za to, já. Celoživotní dílo bych to nazval. 17 let, ano. 17 let, opravdu. Přesně tak. Už po důchodu, děkujeme, hodně štěstí. Máme teda kytičku, jsme si dovolili, máme teda nejmenší kytičku. Tak krásně stará a určitě tady budete chodit za děvčata. No a já tam se bydlím, takže děkujeme. Tak, vrám se jim. Zachovu se, ano. Ano, ano. My za rodiče. Tak chceme vás poděkovat za práci, kterou jste odvedla s našimi dětmi. A opravdu se láskám těm dětem od nás. Ještě hostičky z je to to nejvící. Odvaha, kterou člověk musí do toho dát a srdce, které je. Takže moc děkujeme. Tak, já jenom jsem chtěla říct, že my dáváme dětem vždycky takový pamětní list, ano, kde v rámci GDPR rodiče podepisují, že mohou být umístěné fotky a jako zaměstnanci rovněž podepisují, ano, že můžeme dávat fotky. Takže my jsme si dovolili dát Věrušce takový pamětní list, naprosto stejný, jaký dáváme dětem.
ano. Děti zde mají fotky od začátku, kdy nastoupili do konce, ano. Věrušce jsme tady dali fotky od začátku, kdy nastoupila do konce. A vždycky tam používáme motto, kde je napsáno, že všechno, co jsem se v životě naučil, za to děkuji mateřské škole, ano. A to prostě v tom životě svém budu používat. Takže já jsem si dovolila toho autora trošičku jakoby obejít a já vám teda přečtu, co té Věrušce přejem. Věruško, pamatuj si, že všechno, co potřebuješ, aby si užila důchodu, se naučila v mateřské škole na požární. Hraj fér, nikoho nebí, uklízej po sobě, když někomu ublížíš, řekni promiň, před jídlem si umyj ruce, neber nic, co ti nepatří, každý den trochu maluj, přemýšlej, stále se uč, trochu tancuj, pořád zpívej, tak jako každý den. Starej se o zvířátka, zahradu, vnoučata a děti. Když vyrazíš do světa, tak nezapomeň, že je třeba někoho chytnout za ruku, ano. A držet se s ostatními pohromadě, protože sám není člověk nic. Nezapomeň k nám chodit na kafe a to teď tady musíš dětem slíbit, přísahej, že budeš chodit na kafe. Přísahám na holý pupek. Tak. Občas můžeš s někým podrbat, ano, to je v důchodu, to je nutné. Když si budeš dávat nohy na stůl, měj je vždy čisté, ano. A pamatuj si, že na ničem v životě už teď nezáleží na jiném, než na tobě samotné, ano. Jak si ten život prostě uděláš, tak si ten život prostě užij. To máš od nás, ano. Děti to obyčejně mývají v dětském pokoji, dej si to někam, kde na to budeš vidět, ano. A poprosím ještě našeho pana učitele, aby ti předal za nás květiny. Věruška je pracovitý člověk, tak jsme si říkali, co jí dáme za dárek, jo? Tak jsme jí koupili mixer. Ano? Věruško, prosím a děkujeme. Já vím, že to s námi, Věruško, nebylo vždycky jednoduché, víte? My jsme ji občas poslali na gynekologii, kde nebyla objednána. Občas jsme ji udělali faktor strachu plný myší, protože víme, že je nesnaší, ano. Ona nám to ale vracela, protože ona vylezla ze skříně, řekla ahoj, Radko, že? Pak mi napsala SMSku, že jsem vyhrála milion, ano. Já už jsem nevěděla, jak to utratím, ano, takže bylo to veselé i smutné někdy, ale jak se to říká, 17 let po svém klasickém důchodu od roku 2002 do letošního roku pracovala na 300%. Toto nebyla jenom paní uklízečka, ale byl to člověk na svém místě, který byl příjemný k dětem, k nám a ještě odvadila perfektní práci. Takže Věruško, my ti za to opravdu děkujeme a neloučíme se s tebou. My ti děkujeme za práci a přejeme ti, ať k nám chodíš stále tak ráda jako každý den, ano. Občas nás můžeš... Občas nás samozřejmě můžeš podrvat, že něco nemáme tak, jak bychom měli mít, ano. A přejeme ti opravdu... Thank you.
ti daří? Moc se mě dobře pracuji. Dneska? Celou dobu? Celých 17 let se mě tak dobře pracovalo. Co ještě potřebuješ? 17 let? 17. A víš, že ty jsi pořád stejná za těch 17 let? Tak to kecáš, to zajímá. Přece jenom všichni, ale já jich hladím. Co ještě potřebuji? Ty zlo. Já nevím proč, ale ty máš nějaký nový fot. Jeruško, řekni, co účes na poslední den připravila jsi? Vidím, že máš nové, vyšité, krásné to. A frčky, kde máš ty frčky? Frčky už... Máme přece majoré. Frčky jsem je předala na sledovnici. Už jsi předala na sledovnici? Nemám frčky. Kolik máš frčky? Nemám ještě frčky. Tak, co bys řekla Věrušce? Když odchází. Když odchází, ježiš, to je dobré. Že budu moc ráda, když mi tady vždycky přijde nějak pomoct. Asi tak. Těstička do života, aktivní život a hodné vnuky, vnoučata. Samé jeničky. Modrou kytici. Pravidelný sex. Plně sluníčka. Pěkné červené kytičky. Roky úsměv. Hlavně zdraví. Kulíško, auta. Velké auto. Tak Věruško, tak ať tě kouzelný koberec odnese do kouzelných krajů. Sejču krásnou čepici. Či usměvavé očičky. Ojandělé slunečnice. Pravidelný chlast, Věruško. Dobré buchty. Krajíka Tomíka. Hezké dny. Věruško, hodně štěstička, zdravíčka a užij si důchodu. Přijď za náma do školky. Máš ho hodně rádi! Komu stávají tě, já i školkovské klučky, čo vás zatvárali. Moje bělé ručky. Bohom ostávají tě, já i školkovské klučky, čo vás zatvárali. Moje bělé ručky. Bohom ostávajte, aj školkovské Prahy, čo vás prekračali, moje biele nohy. S Bohom ostávajte, aj školkovské Prahy, čo vás prekračali, moje biele nohy. S Bohom ostávajte, aj školkovské Prahy, čo vás prekračali, moje biele nohy.